Tak, dobrý den, vítám vás u videa. V tomto díle videa se naučíme, jak stáhnout Noduzek a používat ho, to je samozřejmě. Takže nejprve kliknete na ten odkaz, co vám dám do popisu videa, stáhnete si to a pak nainstalujete to. Pak zapnete Minecraft a spustí se vám tady tohle. Dáte skip, ne download, skip. Abych vám ukázal, že to funguje i na serveru, tak půjdeme na nějaký server. Třeba na ten. Oh. Tak, přihlásili, to jsme. A pardon za ty lagy teď. Tak, tenhle hack se na základě spouští písmenkem H. Tady máte hacky pro player, to jsou takové jako co se týká hráče, pak hacky na Word, to jsou takové co se týká Wordu, a klient, to jsou nějaké nastavení, to nemusíte to. Takže nejprve vám ukážu třeba nějak hack sprint. Když to zapnete, a v tom menu, jako kdyby v tom hack menu, se pohybujete klávesama jako nahoru dolů a potvrzujete ten hack enterem. Tak. Takže dáváte sprint, jo? Prostě jako držíte jenom šipku dopředu a jenom běžíte sprintem. Jako, nemusíte klikat dvakrát šipku, abyste běželi, a jenom prostě máte sprint. Takže to je snadně. Pak tady máme step. To je, že jdete, narazíte na kostku a vyskočí vám to samo. Prostě, že jdete a samo to vyskočí, když nemusíte prostě klikat na enter, to bude vyskakovat na ty kostky, na které samo. Když je noc a pořád si tu dávám Fulbright, tak vám rovnou ukážu. Dáme si, teď to bude ve Wordu něco, tak si rovnou dáme day. Vidíte? A hned máme day. Vidíte? Krásný den. A nemusíte žádné přespávat, prostě máte. Takže to bychom teď měli. Pak tu máme Fulbright. To je den. Máme, a Fulbright není jakože den, ale že máte světlo. Ale jako je noc. Tak, dáme si teda ten den. Začneme se líp to. Pak co tu máme? Chest Finder. Když na to kliknete, tak vám to bude jako vyhledávat čestky. Vidíte je přezeď prostě. Všechny čestky jako v dosahu vašem. Se hodí, no. Na čarování. Božka, jsem to klikl. No, tak to též máme. Pak Cave Finder. Takže vidíte všechny jeskyně, doly a tak, jako to něco. Vidíte, tady je zrovna pode mnou nějaká jeskyně. No, to. Pak co tu máme? Timer. Timer je to, že všechno se zrychlí prostě. Vidíte, já jsem teď najednou nějaký rychlý, a i zombíci se zrychlí, jako den, kdy má uplynout noc, se zrychlí, všechno se prostě zrychlí. Tak. X-ray. To tady nebudu dělat, bo tady je zrovna obrana proti X-rayi, ale když si to zapnete, tak vidíte prostě diamanty, vidíte jenom diamanty, uhlí, železo, prostě to je na dolování. To byste se tak koukli dolů a neviděli byste to dřevo a tak. Ale viděli byste prostě ty vzácné kovy. Takže pak tady je weather. Když si to aktivujete, tak prostě neprší nic. Prostě máte úplně pořád takhle čistou oblohu. Nemáte mraky, nic prostě nemáte na té obloze. Já jsem si už jako slunce tak vymazal, se to zbytečně lagovalo. Ale weather prostě nevidíte žádné pršení a takové ty blbosti. A ještě co tady ukážu. Criticals, to jsou prostě, že dáváte jako větší hit, větší damage, když prostě sakra. Když někoho hitujete, tak mu prostě dáváte větší damage, když máte zaple critical. Pak drop, když na to kliknete, tak se vám vyhodí všechny věci z inventáře, jako tak. No, to není zrovna. Dobré to. Ale tak, když máte hodně věcí, nechce se vám to postupně vyhazovat, tak se to vždycky hodí ten drop, no, ale takový jeden ze slabších. Tak co tu máme pak? Ještě tu máme, jo, to se vám přesně fly, tak to přece znáte, to je fly. Sakra.
Fly, to je prostě, že lítáte, to vám teď nemusím snad ukazovat. Force hack jump, no fall, to jsem chtěl ukázat. No fall je prostě, když skočíte z něčeho, tak vám, i kdyby vás to normálně zabilo, ale když máte zapnuté no fall, tak vám to neubere ani srdíčko. To je prostě, že můžete skákat a nic vám to nebude prostě ubírat. A přitom vám teď ukážu ještě high jump. Když to zapnete, tak skačete strašně vysoko, dějte. Vidíte? Skáčete několik bloků vysoko. Skačete hodně. Teď vám ukážu to no fall. Mám zaplé no fall. Jo, mám. Takže dějte. Normálně by mi to... Něco většího to není. No, normálně by mi to jako něco ubralo, když tak skočil. Ale no, vidíte, nic mi to prostě neubere, když mám no fall. Tak, co tu máme dál? Jo, freecam. To vám ukážu ještě pak. No, na to takový step. Spider, to jsem vám chtěl ještě ukázat. Když si zapnete spider, no fall můžeme vypnout. A tady se vám vlevo pod tou tabulkou, kde máte player, se vám ukazuje, co máte zaple. Jo, teď jsem to třeba vypl. Teď vám ukážu spider. Promiňte za ty lagy, to je možná tím. A když jsme u vody, tak před tím spiderem vám ukážu. Kde to je? Jo, water. To je prostě, když zapnete water, tak po té vodě můžete chodit normálně. To je prostě chodíte po vodě. Tak můžete chodit. Ale když to vypnete, tak se hned propadnete dolů. Teď vám ukážu toho spidera. Mám zapleho. Jo, mám zapnutého spidera. A k spideru umí šplát po zdech, tak vy taky, vidíte? Když se ho zapnete. Prostě jak kdyby to byl žebřík. Sakra, to zrovna spadne. Tak prostě. No sakra, si zapnu no fall. Teď se to zrovna hodí. Bych pořád padal. No fall. Vidíte? Šplhám prostě, jak kdyby to byly žebříky. Tak. Šplhám. A teď pak spadnete dolů a vidíte? No fall a nic mi to neubralo. Tak, co ještě bychom dneska mohl ukázat? Jo, já jsem vám chtěl ukázat ten freecam. To se bude hodit hodně, to je dobré. Tak, dějte, já vám to ukážu. Já jdu do arény, já nevím, tam třeba doktora nebo Knighta. No, dobré, Knighta. Tak. Jsem v aréně, že se prostě bojuje proti zombíkám to. Toto jsme jenom, abych vám ukázal freecam. Takže najdeme si nějakého zombíka, dějte. Třeba toho, jo. No, ten zrovna ne. No, jako to na tom to jde tež vidět. Zapnete si freecam a vidíte, to je prostě jak kdybyste byl, to se neviditelný. To se zapne to, oni ho hitujou všichni ti ho hitujou, ale mu nic prostě neubírá, bo já jsem tady, jak kdyby. To se jen takto a oni, a i proti playerům normálním to funguje. Se třeba o to. Creeper, vidíte pavouci, a já jsem tady, a já ho můžu hitovat zezadu, on nebude vědět vůbec. Tak. To je dobré, protože já si tu třeba jen tak běhám v areně a killuju já zatím, co oni killujou ho. Vidíte, ani když se to postavím, mi to nic neobírá, prostě to nic nikdy nebude obírat. Zombička, vidíte, tady zabiju. Tak. A si to vypnu. A není mi to ubírá, vidíte? Spawn. Spawn, jak to nejde spawn? Musím zemřít v čestném boji. Bez elíku, ať vám jsou lagy, ty vole, to je strašný. Už jsem umřel. Rádi. Fulbright. Některé můžete zapínat i klávesama. Třeba když kliknete na X, tak dostanete ten X-ray. Když na C, tak Fulbright.
já nevím, když na G, tak máte, jo, G jsem Volhek jsem vám chtěl ukázat. To je spawn. Volhek, počkej, se teď buglo, vidíte? A když zapnete Volhekem, Volhek se zapíná G, tak všechny lidi a všechno vidíte přes zeď. Prostě prasata, zombíky, všechno vidíte, já vidím přes zeď, tady je. Tam vidím vzdáli nějaké ty... Takový užitečný hack tež, no. A jestli to vypnete, tak to. Pak jsem vás chtěl ukázat waypoint, to je ve Wordu. Waypoint, to když stačí jen zapnout a hned vypnout, no. Jako když to zapnete, tak vám to ukáže, kde jste naposledy umřel. Vidíte, mi to tak táhne. Tady jsem naposledy umřel, tady jsem měl naposledy čestku, jak jsem umřel. Jako. To je prostě ten waypoint. Ten waypoint můžete nastavit i tak, že když někde položíte čestku, dáte waypoint a pak na ní kliknete, tak vám to pořád bude takhle ukazovat. Jakože prostě, že za ní máte. What? Takže mi to kliklo. To byl tež waypoint, weather, wallhack, to jsem ukazoval, radary, jsou blbosti. Pak ještě něco v klientovi. V klientu máte antispam, že kdyby někdo spamoval do chatu, tak vám to prostě neukazuje a nespamuje vám to. Pak jako nějaké různé ty, jako tež proti spawnům a tak. No, jsou takové. To tež, to je zrovna majitel serveru tady. Takže před ním zrovna moc čítovat. Se ani nechce. No, tak co ještě, nevím. Činím kliknuker je prostě, že kliknete a to vám zničí velkou část kolem čeho, jako to. Kliknout. No, pak autofish je, když prostě budete mít prut, postavíte soubory, kliknete na to, tak vám to bude samolovit ryby. To tež už, prostě zajdete někde na hoďku, přijdete se několik staků ryb. No, tak to nemusí být špatné. Automine, když si to zapnete, tak to bude prostě, nemusíte na nic klikat a samo vám to bude jako mít, když chcete jít do dole a už vás bolí prst, že pořád držíte, tak si zapnete Automine a na co ukážete, tak to bude jako ničit to. To je tež dobrá věc, když vás bolí prst, tak jen ukazujete a to ničí. Pak, tak to nevím, co to drob. No, to by bylo asi dneska všechno. Ten zbytek vám ukážu až v příštím videu, protože sám musím ještě zjistit, co to je. Tak prosím, dávejte palce nahoru, sdílejte všechno. Teda sdílejte, to už jsem z Facebooku úplně. A grávajte, jedem. Tak, nashledanou.